Honza Parek. První jízda pro dnešek, to je ta levá dráha. Porsche Carrera 4 a Jiří Barokovský, BMW M3, tak je dneska poprvé. Protože spousta závodníků teď vyjíždí do první kvalifikace svojí dnešní, tak jenom připomenu, že teď jde o čas. Teď se neměří reakční doba, to znamená, že čas se začne měřit ne úderem zelený, ale v momentě, kdy opustíte ten prostor těch fotobuněk. To znamená, že i ten, který vyrazí později, může mít ve finále kratší dobu, za kterou urazí tu vzdálenost do cíle, než ten, který tam byl dřív, protože logicky odstartoval dřív. Českou Sejčem to jsem neříkal, 11,611. Teď Michal Lachovský po páté.